Ve spolupráci se společnostmi Oltech a Debug, produkující značku Fitmin, jsme pro vás připravili sérii videomedailonků, v níž vám představíme celou řadu jezdců, kteří plánují startovat v roce 2014 na Oltech Fay světových jezdeckých hrách v Normandii. Druhý díl série je věnován Anastasie Vyštalové. Ta Českou republiku reprezentuje v paradrezuře. Tak já se jmenuji Anastasia Vyštalová, je mi 18,5, na koních už jezdím závodně 5 let, předtím jsem jezdila od 3 let hyporehabilitaci a jsem z Prahy. Nejdřív jsem začínala s tou hyporehabilitací, ta mě přestala bavit, tak jsem přišla na paradrezuru, tam jsem nejdřív jezdila v kroku bez třmenu, jen abych si toho koně ohmatala a zjistila vlastně, jaký to je pocit jezdit úplně sama. Potom už jsem přišla do skupiny 1B, kde jezdím nyní. Učila jsem se nejdřív na lonži klusat. Postupem času už jsem začala klusat sama a v podstatě jsem se tak nějak dopracovala až v té stádii, kde jsem dnes. Nebylo to vůbec lehké, hlavně ten klus mi dělal hrozně velké problémy, protože mám špatnou stabilitu, takže to určitě dělá svý, hází to se mnou na všechny strany, ale tak člověk se musí naučit s tím poprat. Moje první jezdecké závody byly na Bikáni, hobby závody pro zdravé a handicapované jezdce. Tam jsem poprvé jela krokovou úlohu jen tak na zkoušku. No a když se na to vzpomínám, tak ještě teď se červenám, protože to byla opravdu chyba vedle chyby. V těch začátcích mi pomohly jednak trenéři, jednak rodiče, hlavně to, že mě natáčeli, takže jsem viděla svoje chyby vlastně ze strany a mohla jsem nad tím přemýšlet, co tam dělám jinak a co je potřeba zlepšit. Právě postupem času, jak jsem se viděla, tak jsem se snažila to zlepšovat a zlepšovat. A vlastně podobně to dělám do dneška, že na každé závody sebou beru buď kameru nebo mobil, abych se mohla natočit, abych viděla, co je potřeba ještě zlepšit. Nejčastěji teda se opakují nepřesnosti, mám problém v kruzích, že vždycky třeba čtvrtku kruhu nedotočím, takže to se snažím zlepšit. Snažím se přejít na to, co konkrétně dělám špatně rukama, že mi ten kůň třeba ten kruh fikne a snažím se taky sklidnit ruku v klusu a zlepšit svůj set, aby se to nejvíc podobal normálnímu sedu zdravého jezdce. Já soutěžím ve skupině 1B. Mám dětskou mozkovou obrnu, spastickou diparézu a právě to je asi největší omezení v tom klusu, protože jednak na koni tuhnu, čímž způsobuju to, že v klusu víc narážím koni do hřbetu než normální zdravý jezdec, takže se s tím musím vyrovnat jak já, tak ten kůň. A jednak mám špatnou prostorovou orientaci, takže třeba ty cviky, které jezdím, což jsou na úrovni ze drezury, tak jsou pro mě opravdu jako těžké. Ne? V podstatě pro mě to je srovnatelný s úrovní Grand Prix, kterou jezdí zdravý jezdce. V začátku na jezdeckých závodech jsem byla opravdu hodně nervózní, to jsem si pomalu nemohla vzpomenout, jak se jmenuju, ale s časem, jak už těch závodů absolvuju víc a víc, tak to pomalu mizí a zůstává tam taková ta zdravá nervozita, bych tak řekla. No a s tou prostou orientací já se snažím si to buď nakreslit, anebo si na YouTube pustit jezdce, kteří jezdí stejné úlohy, stejnou skupinu, abych od nich něco okoukala, jak se to má jezdit. Určitě hodně velkou radost mi dělá 5. místo z Mannheimu z loňského roku a také titul mistra republiky letošní, kterýho jsem opravdu chtěla a samozřejmě si vážím i účasti na mistrovství Evropy. Mrzí mě, že loni jsem na ní nejela, ale tak budou i další. Takže vážím si obecně každého závodu dobře zajetého, který je navíc jak 60%, hlavně těch mezinárodních. No tak mezinárodní závody jsou trošku o něčem jiným, jinak mám možnost
porovnat se s jezdci, kteří jezdí v mé vlastní skupině a jsou to už vrcholoví jezdci, účastníci paralympiád, mistrovství světa a Evropy, protože přece jenom tady u nás v Česku nemám nikoho ze stejné skupiny, jako jsem já, takže určitě je to pro mě ohromně přínosné právě. Z toho krátkodobého hlediska je mým největším cílem dostat se na světové jezdecké hry v Normandii, kde už jednu kvalifikaci vlastně mám a právě teď se budu hodně soustředit na to, abych jezdila na ty mezinárodní závody a vyjezdila si těch kvalifikací víc. A z dlouhodobého hlediska je to určitě účast jak na českých, tak i na mezinárodních závodech, včetně třeba mistrovství světa Evropy. Maximum těch závodů, na které bude možné vyjet mezinárodních, tak na to určitě pojedu a jednak přizpůsobím tomu celé léto vlastně tréninku a celou tu nadcházející sezónu jenom koním. S jumpem už začínám jezdit pomalu druhým rokem. Musím říct, že na to, že předtím paradrezuru vůbec nejezdil, tak je ohromně tolerantní. V podstatě z těch koních, na kterých jsem zatím jezdila, bych řekla, že tak nejvíc. No a určitě, kdyby se našel vhodný kůň, který by mi seděl, tak budu jen ráda. V současné době mám právě půjčenou kobylku. Pan trenér mi půjčuje kobylu, která se zdá zatím být fajn, tak doufám, že mi to s ní půjde a budu jezdit na závody i s ní. Já jsem obecně vždycky radši, když mám možnost těch koní jezdit víc, protože je to pro mě obrovská zkušenost, přece jenom každý ten kůň je jiný a každý mi dá něco jiného vlastně. Takže když náhodou třeba jedu potom někam na mezinárodní závody a nemám možnost koně víc, tak mě nerozhodí i možnost půjčit si koně a jsem schopná v podstatě tu úlohu zajít s jakýmkoliv koněm. Lidem, kteří mají nějaký zdravotní handicap a chtěli by právě parajezdectví zkusit, tak to určitě doporučuji, je to nádherný sport. A hlavní je teda nebát se do toho jít a zkusit to. Vždycky je možnost třeba přestat, kdyby se jim to nelíbilo, ale je podle mě nutný si zase rozšiřovat obzory a zkoušet nové věci.